Dobrý den, dámy a pánové. Dneska tady budeme hrát tuhle hru, jak vyřezáváme z různých materiálů různé věci. No, tak tady si vezmu tenhle nástroj a začnu to řezat. Tak, nastav se nástrojů. Stojím ho zmáčknu, jo, tady tento třeba jedem. Tak, to tady zaobluju, až tam dozadu, tak. Tak a teď to spravím, tam jsem to asi zajel už moc. Tak, tady špičku, tady to uřežem, šup. A teď se tam nejde, to škoda. Tam ten malý kousínek, vidíte to. Asi to nepůjde. A teď tady tak to vyčistíme. Ano. A potom pořádně, pojď. Pospěšme, tak, ano, ty třísky tam všude létají, ale aspoň, že něco, tak snad nám tam neskočí žádná reklama. Dořešem to? Teď by tam měla být nějaká bruska. Dobrusíme to. A přesně jak jsem říkal, hned naskočí reklama, jako co to je? Musíme jinak zkusit přeskočit. No, tak si zkusím zahrát, když už jsem naskočila. Úplná blbost na kafe. Jenom spadlo. Víčka, tady. No to mám nějaké blbosti, tady to prodám. Blbosti. No najednou toto. Vykřížknu to. Vyjedu stá. Zmáčknu tu hru. Zas to se naskočilo. Vyjedu stama. Tak kliknu na to. Tady si počkám, dám not. Thank you, to je hrozné. Už jsme zpátky, to obrusím, zvětším si to, abych to měl kdyby větší. A dobrusím to, nabarvím to a dám na to nějakou nálepku. A postříkám to, ano. Tady z vrchu aj. Musím vám zakalit obraz, to je přece jasné. To musím dělat furt. A teď tam dáme nálepku. Popotahujeme. A je to hotovo. Tak, nashledanou.